Já jsem Jana Ledvinová a lidé mi často říkají také Tereza, protože pracuji ve sdružení Tereza pro ekologickou výchovu Českého svazu ochránců přírody. Sdružení Tereza už 15 let se zabývá ekologickou výchovou, pracujeme především s dětmi, ale i s dospělými rodinami, různými kroužky, školami, třídami. A naším cílem je dát dětem pochopení, co to je planeta Země, jakým způsobem se vztahuje k člověku. A domníváme se, že pochopení těchto vztahů je klíčem k tomu, aby se člověk naučil lépe jednat a lépe chovat ke svému životnímu prostředí, aby jak sobě, tak ostatním zvířatům a rostlinám připravil důstojné životní prostředí. Jestli vás zaujaly skály, které vidíte a prostředí, kde se nacházíme, nebudete tomu věřit, nacházíme se v Praze, nacházíme se v Přírodním parku Prokopské údolí a tento park je krásný nejen tím, že je v Praze, je tu poměrně zachované přírodní prostředí, ale že je tady mnoho geologických zajímavostí, mnoho botanických zajímavostí a svým způsobem je velice raritní v měřítku celé Evropy. Kolem sebe vidíte spoustu dětí, spoustu rodin, spoustu dospělých. Je to tradiční festival Dne země, který pořádáme pro občany Prahy, aby v tom předjaří také vyšli ven a něco si v té přírodě zkusili. Dnes není ledajaký den, dneska je 22. dubna a píše se rok 1995 a to znamená, že je 25. výročí Mezinárodního dne Země. Den Země začal svoji historii ve Spojených státech a po 25 letech se z něj stala významná mezinárodní událost. A pro Českou republiku Den Země v letošním roce také znamená to, že tady společně s ostatními zeměmi odstartujeme program Globe. Tereza se právě dnešním dnem připojuje k projektu Globe, který je vyhlášený panem viceprezidentem Spojených států amerických Al Gorem a je určen právě dětem a jejich dospělým z celého světa. Princip tohoto projektu je v tom, že děti budou měřit ukazatele životního prostředí, budou je zasílat do centra projektu Globe ve Washingtonu a z Washingtonu potom z organizace NASA, kde výsledky vyhodnotí, dostanou zpátky. Právě z toho projektu dostanou je ve formě krásných barevných obrázků planety Země, kde právě to jejich měření a měření dalších 10 000 dětí bude graficky zaneseno. Pan viceprezident ten projekt vyhlásil s jednou krásnou myšlenkou, vyhlásil ho v loňském roce a ta myšlenka zní: pro všechny strategie změny životního stylu člověka je klíčové to, aby lidé pochopili, že globální problémy a globální souvislosti jsou také součástí jejich vlastní zahrádky. GLOBE, Global Learning and Observation to Benefit the Environment, is an international environmental education and science partnership. It brings together students, teachers, scientists, and others around the world to study our planet. With the help of the GLOBE students, scientists will be able to see better than ever before what is happening to the Earth's environment. Let's go to Prague now for our next question. Hello, my name is Jana Ledvinová. I'm from Tereza organization. I would like to ask you, there are not only schools, there are also other groups of children or adults, and there are also non-profit organizations. Do you have some special idea how non-profit organizations, what role they can play in the GLOBE program? Well, one of the things that we hope will happen in the GLOBE program is that whole communities will become involved and interested in this program. What we know about successful schools is that parents and communities are interested in what the children are doing and what the children are interested in. And we are all very excited about the prospects to have hundreds of thousands of schools
with millions of students throughout the world making these observations. It will be useful from an educational standpoint, from a science standpoint, and useful to all of the people now and in the present across our planet. Ten míč, který držím, znamená, že děti z Liberce přivezly svůj vzkaz planetě Zemi. Souběžně s nimi na 150 místech České republiky děti vyrobily podobné míče a také ty velké, které můžete vidět tady v pozadí. A jsou to vzkazy pro různé významné osobnosti, jak z České republiky, tak z celého světa. Jsou to vzkazy dětí, které vzkazují své planetě a ty míče, jak namalovali, tak to jsou planety, tak jak si je oni představují, jaké by je chtěli mít v příštím tisíciletí. Své 25. narozeniny. A protože je to vlastně kulaté výročí, tak právě proto bude dnes odstartována česká účast světového programu GLOW. Dovoluji si přivítat všechny vážené hosty, dámy a pány a samozřejmě všechny přátelé, všechny děti, prostě všechny, kteří si na tento den našli čas se společně sejít při svátku naší matky planety Země a kteří přišli sem do Lichtensteinského paláce. Přejímám ji ve jménu všech dikobrazů, bobrů a podobných hodných kluků. To nejsilnější, co si pamatuji teď, je to, že jsem včera v noci dostala z pošty takovou hromadu vzkazů od dětí a honem jsem je ještě četla, protože dneska se vlastně ta akce děje. A ty vzkazy byly nádherné, byly hluboké, dokazovaly, že děti přemýšlí snad o planetě víc, než přemýšlíme my sami. A těch vzkazů tam bylo hodně. Vzkazovali, že přejí planetě, aby byla čistá, vzkazovali, aby vydržela s námi lidmi, aby byla k nám tolerantní, že my se jednou naučíme o ní pečovat. A bylo toho hodně. Děkuji všem dětem, které se zúčastňují a doufám, že jich bude čím dál tím víc. A že tak jako dobře poletí ten balon vzhůru, jak doufám, tak také se bude rozvíjet program Globe u nás. Pan Remek je jediný z České republiky a z bývalého Československa, který tu naši planetu viděl ze zhora. Takže je to více než symbolické, že on zase nahoru pošle vzkaz od nás všech. Takže ať letí.